Je mi ctí uvítat vás ze své funkce tajemníka Společnosti pro rehabilitaci osobnosti a díla českého myslitele Járy Dat-Cimrmana na druhém semináři o mistrově životě a díle. Dovolte mi nejprve, abych přečetl text projevu, který pronesl spisovatel dr. Josef Škvorecký, prezident naší společnosti, při položení druhého základního kamene divadla Járy Cimrmana. Doktor Škvorecký řekl: český národ skládal kdysi grošík ke grošíku, aby sobě zbudoval zlatou kapličku nad Vltavou Národní divadlo. Podle tohoto krásného vzoru budeme i my, přátelé mistra Járy Dat-Cimrmana, jak výrazně navazoval na tradice naší národní kultury, jejich symbolem bylo právě Národní divadlo, chceme na ně navázat i my. A to nikoli pouze ideově, vždyť jsme konec konců materialisté. Proto druhý základní kámen, stejně jako první, byl přáteli, zaměstnanci Národního divadla, kteří si nepřejí být jmenováni, vypáčen ze základů budovy nad Vltavou a nyní bude přemístěn do základů tohoto divadla. Ta dojemná obětavost přátel, kteří si zdůrazňují nepřejí být jmenováni, nám dává právo reálně tvrdit, že jak se budou postupně výš a výše zvedat zdi divadla Járy Cimrmana a jak v národě poroste význam a vliv jeho díla, tak postupně podle neúprosných zákonů společenského vývoje bude klesat význam Národního divadla, až toto zcela zanikne. Tolik doktor Škvorecký. Teď vám představím ty, kdo povedou dnešní seminář po odborné stránce. Je to profesor filozofie Ladislav Smoljak, dále pak doktor zoologie Zdeněk Svěrák a konečně dobře známý odborník na technickou část Cimrmanova odkazu inženýr Oldřich Unger. Omlouvá se doktor Evžen Hedvábný pro zájezd do Prachovských skal a docent Jaroslav Vozáb pro zánět mozkových blan. Rád bych začal toto sympozion otázkou, čím vším nás asi ještě pojizerský velikán Jára Dat-Cimrman překvapí. Až dosud se veřejnost dověděla, že Cimrman má dodnes světu co říci jako dramatik, jako filozof, výtvarník, básník i jako technik vynálezce. Mám tu výstřižek z amerického deníku New York Herald Tribune, který pohotově komentuje výsledky dosavadního bádání takto, cituji. Spojené státy by měly ex post děkovat Bohu, že Češi objevili svého Cimrmana teprve nyní. Stačilo, aby si pospíšili jen o nějakých 50-60 let a náš Thomas Alva by se musel spokojit s úlohou technika druhé kategorie. Ale pohleďme nyní, co nového přinesl výzkum v katastru pojizerské osady Liptákov. Po důkladném překopání zahrady o rozloze zhruba 3 arů jsme s doktorem Hedvábným 3. dne ke svému velkému překvapení konečně zjistili, že do hlíny zahrady, obklopující domek ze 2 stran, Cimrman nezakopal z holanic. Já sám jsem ještě téhož dne kulturní brigádu v Liptákově opustil pro celkovou tělesnou únavu, ale zůstal doktor Svěrák, bratranec doktora Hedvábného, a stal se hned následujícího dne přímým svědkem takzvaného druhého liptákovského nálezu. Pane doktore, prosím, máte slovo. Na besedách se mě často ptají, jak se to stalo? Stalo se to večer, přátelé,
A byl to šťastný večer. Víte, říkám si kolikrát, že si snad tolik štěstí ani nezasloužím. Dvakrát navštívit svého bratrance v Pojízeří a pokaždé se vrátit domů s pocitem člověka, který byl, jak říkáme, přímo u toho. Jak se to stalo? Právě jsme s bratrancem dokončili soupis korespondence Járy Cimrmana s Albertem Einsteinem a doktor Hedvábný, jak to má ve zvyku po vykonaném díle, přecházel po místnosti volným krokem sem a tam. A tu jsem si všiml, že pod ním v jednom a témže místě jedno a totéž prkno sotva znatelně povrzává. I hned jsem ho na to upozornil a vzpomínám si, jak se doktor Hedvábný takhle zastavil, obrátil se ke mně a řekl. Již zde ničemu nevěřím. Měl na mysli chalupu v Liptákově. Okamžitě jsme probudili liptákovského tajemníka MNV Hurníka, jednak aby byl přítomen jako svědek nálezu a jednak aby se při vytrhávání prkna z podlahy neprobudil, protože spal hned ve vedlejší místnosti. Nu, nebudu vás, přátelé, napínat. Pod podlahou jsme našli celé Cimrmanovo dílo pedagogické, včetně jeho školské reformy a včetně bohužel nedokončeného románu Školník. Rukopisy byly zašity v pytli s velmi otráveným obilím. A jedině tak si vysvětlujeme, že ušly pozornosti potkanů, který žijí pod chalupou, dnes už to myslím, můžeme otevřeně říci. Doslova celé rodiny. Děkuji doktoru Svirágovi za osobní vzpomínku. Přivedla nás k vlastnímu tématu dnešního semináře. Je to téma Cimrman pedagog. Jak se Jára Dav Cimrman vůbec k pedagogice dostal? Došlo k tomu na Ukrajině. A to záhy po ztroskotání jeho smělého plánu vybudovat poblíž Lvova mamutí sodovkárnu. Pro odpor carských úřadů, které označili Cimrmana za snílka prchavých nápadů, se projektu sodovkárny vzdal a uchýlil se do kláštera svatého Prochora Zastánce. V kolektivu pravoslavných popů byl velmi oblíben. Stal se učitelem tance a zpěvu a při práci s obřím pěveckým sborem, čítajícím v létě 640, v zimě však až 850 kněží, položil základy k dnešní pop music. Mezi popy zůstal však jen krátce. Zžíravá myšlenka na zbudování sodovkárny ho hnala na Bílou Rus. Na jaře roku 1903. ho však nalézáme v Petrohradě, kde pořádá v chladné Něvě potápěčské produkce, při nichž vypouští ze skafandru bublinky, aby získal knížete Vanilkina Kryabinského pro financování výroby vysněného nápoje. Na podzim téhož roku 1903 je pak již opět zpátky na Ukrajině. A tam na holé pláni za osadou Chutor blíže Děkaňky začíná sám holýma rukama kopat základy závodu. Ale
jak tomu v carském Rusku ani jinak nemohlo být, je okamžitě v podezření z podzemní činnosti. Marně vysvětluje četníkům princip Sifon. A když se pak při vyšetřování přijde na to, že je gramotný, je mu újezdním školním radou miliatinem uloženo nejméně rok vyučovat na místní schátralé škole. Byl to plodný rok. Cimrman zvelebil nejen školu, celou ji vybílil vápnem a ze severu ji podepsal smrkovými kmeny. Ale dá se říci, že doslova probudil k životu celé zaostalé újezdní školství. Ještě snad mimoškolní osvětové činnosti Járy Cimrmana v chutoru si připomeňme ku příkladu jeho originální způsob pěstování pšenice, nazvaný po něm járovizace. Ten se na Rusy hojně rozšířil a dosáhl uznání i v našich časech. Přejdeme však nyní k základnímu pedagogickému dílu, které Cimrman ze svého působení na škole v chutoru blíže děkaňky vytěžil. Nese název Naučit se učit se. Česky bychom řekli Naučit se učit se. Ještě než požádám o výklad profesora Smoljaka, rád bych dal na okamžik slovo inženýru Ungrovi. Děkuji. Promiňte mi malou odbočku, ale z provozních důvodů považuji za nutné uvést jednu z Cimrmanových školních názorněn dochodu již nyní. Jde totiž o kivadlo s velmi dlouhou dobou kivu. Kivadlo s velmi dlouhou dobou kivu má velmi dlouhou dobu kivu a tak pokus překročil časové možnosti mi vymezené na tomto sympóziu. Kivadlo s velmi dlouhou dobou kivu patří mezi školní názorněny určené pro zaostalou chutorskou školu, které Cimrman vlastníma rukama zhotovil. Je to jedna z jeho prvních názorných pomůcek. Všechny modely z tohoto období se vyznačují, jak jste si jistě sami povšimli, záměrnou předimenzovaností. Bylo to proto, aby si ve třídě i ti nejnevšímavější žáci pomůcky povšimli. Například při výkladu o veverce používal Cimrman zásadně vycpaněny klokana. Pochopitelně se zašitou kapřičkou. Tak taky podobně naše kivadlo má tyto rozměry. Délka kivadla 32 verst, váha závaží 3 pudy a doba kivu 8 minut plus minus 12 vteřin. Můžete si zkontrolovat na hodinkách. Já myslím, že je uvedeme do chodu, že? Děkuji inženýru Ungrovi a prosím ho, aby nás v času pozornil, až se bude kivadlo vrát. A nyní tedy má slovo profesor Smoljak. Smělá konstrukce Cimrmanovy pedagogiky spočívá na 6 úhelných pilířích. My pro ně máme pracovní název Cimrmanova šesterka. Nejprve uvedu všech 6 zásad. Tak první zásada futurismus. Druhá zásada separace průtokových poznatků. Třetí zásada trestání učitele učitelem. Čtvrtá zásada názorné a úlekové fixace. Pátá zásada mimoverbální komunikace a 6. zásada
posilování nenávisti k potkanu. Nejdříve bych řekl jen několik slov k první zásadě futurismu. Myslím, že každý učitel by se v tak zaostalém místě, jakým byl v dobách samoděržavý chutor blíže děkaňky, vlastně i ono blíže je třeba v rozlehlém Rusku brát se značnou rezervou. Snad každý učitel by se spokojil s tím, že by naučil žáky těm nejnutnějším praktickým dovednostem. Ne tak Zimmermann. Zimmermann viděl dál. Věděl, že přijde doba, kdy i mužík bude telefonovat. A co potom? A tak tedy učil své žáky nejen tomu, co po nich žádal současný život, ale dá se říct, že je vlastně připravoval na světlejší futurum lidstva. Zachoval se nám zápis dcery ujezdního pošmistra Nasti T. o tom, jak Zimmermann učil své žáky telefonovat. Já bych si vám pro názornost dovolil předvést dialog, který Zimmermann zpravidla předváděl v souře se školníkem s pomocí pana inženýra Ingra. Já bych prosil pana asistenta o nezbytnou pomůcku, děkuji. Hola, hola. Správný začátek. Dneska už všem říkáme halo, halo. Hola, hola. Zde telefonista Unger. Tak toto je první začátečnická chyba. Můj telepartner používá zbytečných slov. Zimmermann svým žákům vždycky vysvětlil. Jakmile použijete telefonního aparátu, stáváte se automaticky telefonistou. O tom každý ví a je nadbytečné to říkat. Tak prosím, hlašte se znovu. Hola, hola, zde Unger. No tak až na slůvko zde je to dobré. Pamatujte si, že vzhledem k telefonistovi, kterému telefonujete, je to on, který je zde. Vy jste přece pro něho tam. Hola, hola, tam Unger. Hola, hola, tam Smoljak. Dobrý den, pane Smoljak, máte prosím na skladě procházkové hole? No, zatím si vede velmi dobře. Procházkové hole mám, jak dlouhé si přejete? Potřebuji asi takhle dlouhé. Tak to je vyložená chyba. To samozřejmě nejde. Zimmermann neustále svým žákům zdůrazněval. Pamatujte si, že přijde doba, kdy na ulicích budou instalovány telefonní budky, které budou úzké. Prosil bych tedy znovu a s úspornějším gestem. Potřebuji procházkové hole asi takhle dlouhé. To je správné. Ano, ty máme, pošlete si pro ně vosku. Děkuji, hola, hola. Ráda se stalo, hola, hola. Tak tolik tedy Zimmermannově zásadě futurismu a už jenom na závěr kratičký dodatek. Podle vzpomínek Nasti T. vštípil Zimmermann svým žákům, svými lekcemi, takovou lásku k telefonování, že když byl potom později telefonní automat na chutorské poště skutečně instalován, nedalo se na úřadě vůbec pracovat.
Bylo to u nás jako v Monte Carlo, píše na sťaté. Kočí házeli do automatu celé jmění a mnohý se pak vypotácel z pošty celá ožebračen. Děkuji profesoru Smoljakovi. Dostáváme se k druhé zásadě Cimrmanovy šesterky k separaci průtokových poznatků. Po letech učitelského působení v chutoru udělal Cimrman namátkovou prověrku vědomostí svých bývalých žáků. Výsledek byl skličující. Zjistil, že si všichni pamatují jen asi jednu desetinu toho, čemu je ve škole učil. 9/10 poznatků bylo průtokových. Laicky řečeno, šli jedním uchem tam a druhým ven. A Cimrman se proto rozhodl udělat v procesech pamatování a zapomínání jednou provždy pořádek. Přímo určil, kterou látku si mají žáci zapamatovat a kterou mají zapomenout. Přitom látka pro pamatování zabírala 1/10, látka pro zapomenutí 9/10 učební doby, tedy přesně, jak to odpovídalo statistickému výzkumu. A pro tyto dvě oblasti učiva zavedl dva pojmy. Nezabůdku a zabůdku. Žáci se učili obojímu, ovšem jen nezabůdku si směli pamatovat. A Cimrman velice rafinovanými chytáky zkoušel, zda si žáci nepamatují i zabůdku. Při tomto obráceném způsobu zkoušení užíval pochopitelně i obráceného způsobu klasifikace. A ten se na Rusy zachoval dodnes. Dále, že k němu car vyslal v roce 1908 děkovné poselstvo v čele s mnichem Rasputinem, který s Cimrmanem dlouho o jeho pedagogických názorech rozmlouval. Jarada Cimrman zachytil tuto rozmluvu fonoaparátem vlastní konstrukce, takže aspoň část záznamu vám teď můžeme přehrát. Prosím pěkně. Děkuji. Snad by bylo dobré všimnout si teď blíže osoby, o které tu už několikrát padla zmínka, totiž té Nastě té. Cimrman se s touto ukrajinskou sufražetkou seznámil v době, kdy nabídl chutorskému poštovnímu úřadu svůj návrh organizace poštovní služby, při níž bylo k dopravě spěšných listovních zásilek do bydliště adresáta důmyslně využito polního dělostřelectva. Tato dobře míněná služba však záhy ztroskotala, neboť adresátů neustále ubýval. Nicméně s Nastěou T. se Cimrman zblížil natrvalo. Toto přátelství souvisí s jednou jeho vlastností, která možná mnohé z vás překvapí. Mistr neměl totiž příliš dobrou paměť. Už po několika dnech vyučování v chutoru poznal, že se neobejde bez zapisovatelky, která by zaznamenala vše, co toho dne vyložil, aby věděl, kde další den navázat. No a zapisovatelkou se stala právě Nastě T. Ona měla své ráznou zvláštnost. Vykládali Cimrman příliš rychle, takže nestačila zapisovat. Jemně nad zápisem sténala. A proto jí Cimrman říkal sténografka. Vůbec pro celý mistrův život je příznačné, že nikdy nebyl ani v nejmenším žena. Ale vždycky měl u sebe nějakou sténografku. No, po této víceméně životopisné vložce teď prosím doktora Svěráka,
aby objasnil další zásady pedagogické šesterky. Děkuji tajemníku Čepelkovi za slovo. Co znamenala v praxi zásada trestání učitele učitelem? Je to na snadě. Za provinění netrestal Cimrman nikdy žáky, ale vždy sám sebe. Vycházel, myslím, ze správného předpokladu, že žáci mají mít svého učitele rádi a tudíž by je mělo mrzet, když učitel trpí. Tak když mu žáci nalili třeba vodu do kalamáře, nepustil se celý týden na krok z domu. Žáci měli v tu dobu pochopitelně volno a teď dost času, aby svého učitele mohli litovat. Jindy zase reagoval na nezbednost těmito slovy. Nedám si dnes po obědě, Viržínko. Neplačte, sami jste si to zavinili. Jako další pilíř systému figuruje nám v šesterce zásada úlekových a názorných fixací učiva. Nejprve fixace úlekové. Co to bylo? Úleková fixace spočívala na principu nečekaného podnětu. Ve chvíli, kdy se probírala nějaká důležitá látka, třeba vzorec nebo významné datum, Cimrman své žáky vylekal. Jak je lekal? Buď prostým prásknutím biče, a nebo také tím, že si nečekaně sejmul paruku. Tento stres pak myšlenku nebo poučku v myslích žáků pevně zafixoval. Zvláště účinnou metodu vyvinul ve spojení se školníkem Anatoliem Kuzmičem, který ve smluvených chvílích vstupoval do třídy v přestrojení za kupce Volkova. Dovedete si představit, co to s třídou udělalo. Strachy s jihlým žákům Cimrman v takové chvíli jasně a zřetelně, i když poměrně rychle, řekl u příkladu. Netopír je savec, rodí živá mláďata. A pak teprve se mohl školník odmaskovat a byla jistota, že fixace je trvalá. Rád bych vám teď demonstroval Cimrmanovu názornou fixaci. Jistě víte, že v ruštině je třeba dobře odlišovat měkké a tvrdé i. Jak jinak nám zní tato samohláska, třeba ve slově ptíca, slyšíte ptíca, ve srovnání se slovem vlk. Prosím pana asistenta Holnu, aby mi přinesl pomůcky. Když Cimrman probíral měkké a tvrdé i, měl k dispozici vždy takovéto vědro, ve kterém měl jako my sklenářský kit a dlažební kostku. Jeden žák po druhém přistupoval ke kbelíku a ve spojení s hmatovým věmem opakoval ptíca vlk. Ptíca vlk. To sebou přineslo nečekané takzvané vedlejší účinky. Dodnes se hned ve slově kit píše v ruštině proti všemu očekávání pokl měkké i. A stejně tak ve všech odvozeninách vezměte třeba slovo kýtka nebo kytáj. Pane kolego, promiňte, ale přišel čas.
mohu zase poprosit. Ano. Ještě krátce, přátelé, k páté zásadě šesterky, k takzvané mimoverbální komunikaci. Tady bych se obrátil na vaše osobní zkušenosti ze školy. Sami víte, že vás při psaní písemných prací znervozňovalo jakékoliv domlouvání učitele s jednotlivými žáky. Máme zjištěno, že při Cimrmanových písemkách bylo vždy naprosté ticho. A to právě díky systému mimoslovního dorozumívání. Cimrman i jeho žáci ovládali totiž celou soustavu mimických samoznaků. Nejlépe bude ukázat vám to zase na příkladě. Nejsem pochopitelně mim, ale s tím právě Cimrman počítal. Tak když žák třeba v poslední lavici při písemné práci vstal a udělal toto, Cimrman hned věděl, že chce říci, prosím, smím jít na stranu. Aniž rušil ostatní v práci, otázal se. A žák odpověděl stejným způsobem podle situace. Byla samozřejmě i složitější mimoverbální sdělení. Abyste jednu takovou depeši pochopili, prosím o zvýšenou pozornost. Tak toto, vidíme, je Cimrmanův znak pro jakékoliv čtvernohé zvíře. Toto znamená zápor nebo také zákaz a tohle vyjadřuje holuba. Celé sdělení vypadá souvisle takto. A znamená, jak už jste mnozí poznali, beránku, nedloubej se v nose. Děkuji doktoru Svěrákovi. K poslední šesté zásadě Cimrmanovy šesterky promluví teď inženýr Oldřich Unger. Přátelé, kdo z vás jste se zúčastnil naší první besedy, tomu je Cimrmanova šestá zásada, tedy posilování nenávisti k potkanům, velice blízká. Posilování této nenávisti považoval mistr za jeden z hlavních úkolů celé školy a domníval se, že tato idea má prostupovat všechny předměty a zvláště pak matematiku. Proč právě matematiku? V našich školách velmi často žáci sčítají pytle obilí a násobí je pak počtem družstevníků. To všecko v bláhové naději tvůrců učebnic, že tyto pojmy přirostou blíž k dětskému srdci. Cimrman naproti tomu velmi dobře věděl, jak žáci matematiku nenávidí a jak tuto svou nenávist často přenášejí i na pojmy, s nimiž musí pak v příkladech počítat. A proto volil příklady úplně jiné. Dovolte malou ukázku z jeho početnice pro třetí třídu. Bude to skoro okolností slovní příklad. Jirka dostal od maminky k svátku 8 potkanů. 2 dal mladšímu bratříčkovi a o jednoho se rozdělil s kamarádem. Otázka, kolik celých potkanů Jirkovi zbylo. Výsledky této Cimrmanovy činnosti se také brzy dostavily. Obyvatelstvo gubernie pořádalo na potkany doslova hony. Zvířata byla po stovkách a po tisících vybíjena. A brzy v gubernii věděli jen ti nejstarší pamětníci, co to vlastně vůbec potkan je. Pro ilustraci uvedu výsledek ankety, kterou Cimrman uspořádal v roce 1908 mezi všemi 12 žáky chutorské školy. Tak 7 se jich domnívalo, že potkan
je člověk oblečený do tkané látky. Čtyři napsali, potkan linitý se přikládá na pohmožděniny. A pouze jediný žák se pravému významu slova poněkud přiblížil, pokládá je potkana za temnou postavu ruských bylin. Děkuji inženýru Ungrovi. Tím jsme, dámy a pánové, vlastně probrali už celý opěrný systém Cimrmanovy pedagogiky. Pro ilustraci praktické aplikace těchto zásad uvidíte nyní, jak vypadal cimrmanovský výklad v jednotlivých vyučovacích předmětech. Nejprve hodina zeměpisu. Na to prosím znovu doktora Svěráka. Při výuce zeměpisu vycházel Cimrman především ze svých bohatých cestovatelských zkušeností. Vždyť to byl náš světoběžník. Přímo klíčový význam pro jeho pojetí tohoto předmětu má, myslím, citát, který jsem nedávno našel v jeho anglickém deníku. Proklínám chvíle, zapsal si Cimrman, kdy jsem předspával svůj mozek vědomostmi o cizích krajích. K čemu je mi nyní návštěva těchto míst? Citát pokračuje. Vím, že zde v Londýně mě nesmí překvapit hustá mlha a také mě nepřekvapí. Vím z knih, jak vyhlíží domek mého předchůdce Shakespearea a on tak opravdu vyhlíží, což není již pro mne na světě překvapení. Konec citátu. Tato smutná zkušenost vedla pak Cimrmana k napsání jeho dnes už tolik slavného elastického zeměpisu. V záhlaví této učebnice čteme toto motto. Pro mé žáky bude radost cestovat. Půjdou z překvapení do překvapení. Který oddíl, přátelé, by nás mohl zajímat víc než partie Země Česká? Jen tak pro zajímavost, zabírá celkem 19 stran, což je ve srovnání s Rakouskem takřka dvojnásobek a ve srovnání s Uhry dokonce více než trojnásobek. To je na adresu vídeňského profesora Fiedlera. Obdivuhodné právě na této pasáži je také to, že je psána v roce 1901, tedy v době, kdy Cimrman na našem území ještě osobně nikdy nebyl. Zdá se nám přímo neuvěřitelné, že pracoval pouze na základě mapy rakousko-uherského mocnářství v měřítku 1:500. Všimněte si ovšem, co vše dokázal z pouhé mapy vyčíst. Cituji z elastického zeměpisu, strana 54. Zemi českou, co do jejího povrchu, lze charakterizovat jako hory, doly, černý les. Hlavní město, Kostelec nad černými lesy. Všimněte si, jak byl Cimrman již blízko. Černých lesů je tolik, že Čechy jsou jedním z předních dodavatelů ebenového dřeva pro celý hudební svět. Dřeva se užívá nejvíce k výrobě klarinetů a ebenových tyčí pro školní elektrické pokusy. Není divu, že každý druhý hajný v českých ebenových lesích je dobrým klarinetistou, každý třetí komponistou. Například Petr Eben. Cimrman pokračuje. Mezi Sušicí a Pískem je poušť. Za to severně od města Kouřim
se táhnou rozsáhlé tabákové plantáže až k tabákové metropoli Šluknov. Kamenělé výměšky vyhynulých mamutů dolují Čechové v okolí Veltrus. Kulturní centra. Středisko moravských básníků Rýmařov. Okultistické doupě Duchcov. A letovisko jihočeských zbohatlíků Prachatice. Léčbou štítné žlázy jsou známy lázně Volary. Pravda, poněkud odvážně vykládal Cimrman o českém ráji. Chápal ho jako kraj českých nudistů. A píše, čeští adamité a evité chodí zde, jak je pán Bůh stvořil, oděni jen tu a tam. Nedbají se církevních pohrůžek z Mnichova Hradiště. Své centrum, uzavírá Cimrman, památný to hrad, pojmenovali si nudisté českým názvem pro půvabnou ženu. Má si na mysli hrad Kost. Děkuji doktoru Svirákovi za ukázku z elastického zeměpisu a prosím teď inženýra Ungra o rekonstrukci Cimrmanových postupů v hodinách fyziky. Já bych prosil pana asistenta o pomůcky. Děkuji. V hodinách fyziky udivuje Cimrman nejen důslednou názorností, ale také vedením důkazu. Ukážeme si ku příkladu, jak vykládal o světle a zvuku. Prosil bych zhasnout. Tak v prvních několika hodinách svým žákům řekl, toto je světlo a tohle je tma. Musím rozsvítit. Pro upevnění základního pokusu ještě zopakujem, prosím, pokusím. Děkuji. Tak toto je světlo, řekl svým žákům, a tohle je tma. Prosil bych rozsvítit. A nyní základní pojmy z akustiky. Prosil bych vás o naprosté ticho. Tak. Tak toto je ticho, řekl svým žákům, a tohle je zvuk. Ticho, zvuk. Ticho, zvuk. A po probrání základních pojmů můžeme přistoupit k důkazům. Já bych prosil kolegy Čepelku a Sviráka, kdyby mi lastavy byli na pomoci. Vy byste si vzal zvoneček třeba? Tak. A vám bych dal do ruky, pane kolego, rozžatou voskovici. Tak, pánové, pozor, začneme natlesknutí. Děkuji vám. Myslím, že je vám vše jasné. Sami poznali, co Cimrman svým žákům chtěl říci. Ano, světlo je rychlejší než zvuk. A nyní další Cimrmanův důkaz z hodin jeho fyziky. Upustím tuto svíci a každému, kdo se jen trochu vyzná optice, jasné, co Cimrman svým žákům dokazoval. Světlo se při dopadu láme.
inženýru Ungrovi. Ukázkami z vyučovacích hodin jsme uzavřeli praktickou část Cimrmanova pedagogického odkazu. K filozofickému zobecnění svých zásad dospěl Cimrman ve své teorii poznání. Stouvá se teď na závěr dnešního semináře seznámí profesor Ladislav Smoljak. Rakouský profesor Erich Fiedler uveřejnil v rakouském časopise Zeitschrift článek, ve kterém polemizuje s mou poslední přednáškou o Cimrmanově externismu. Článek nese název Český vědec objevuje Cimrmanovu filozofii. Slovo vědec postavil pan profesor Fiedler do ironických uvozovek. Já tedy naštěstí profesionální ješitností v žádném říci jen ono známé cimrmanovské. Pozor našle, pane profesore. A nyní k našemu tématu. Teprve nedávno byl v Einsteinově korespondenci objeven dopis, ve kterém Cimrman svého přítele seznamuje s definitivním náčrtem své filozofie, filozofie externismu. Vysvětluje mu zde, že s existencí věcí se to má přesně opačně, než jak to odpovídá běžně rozšířenému názoru. Že totiž věc je tam, kde se domníváme, že není. A není tam, kde se domníváme, že je. Já bych to řekl nějak populárně. Jestliže například držím v ruce tuto tušku, tak podle Cimrmana vyplňuje tato tuška souvisle celý prostor svého okolí. Pouze v místě, které vidíte, tato tuška není. To, co držím v ruce, je vlastně nějakási prázdná bublinka uprostřed obrovského masivu tušky jako takové. Einsteinovi se tento svět, který bychom mohli přirovnat k takovému jakémusi ementálu, docela líbil. Dokonce označil Cimrmanovi názory v originále za funny. Měl ovšem i námitky. Píše, jako fyzik vás musím upozornit, že na podstatě skutečnosti samé se nic nemění, jestliže věc označíte jako prázdno a prázdné okolí jako věc. To je pouhá hra se slovy. V originále the ping pong with the ball. Tak tolik Einstein. A my se ocitáme v klíčovém bodě naší polemiky s profesorem Fiedlerem. Totiž Cimrmanova odpověď na tuto Einsteinovu námitku se nenašla ani v Einsteinově, ani v Cimrmanově pozůstalosti. A to panu profesoru Fiedlerovi stačilo, aby mě dal do uvozovek a o Cimrmanovi dokonce napsal. Zastyděl se za chatrnou konstrukci svého externismu a filozofování se na dobro vzdal. Já se teda domnívám, že by vědec bez uvozovek neměl dělat tak unáhlené závěry. Ovšem, přiznejme nakonec panu profesorovi ono rakouské gegen appetit keinen disputat. Ona je totiž podstatnější, že Cimrmanova odpověď Albertu Einsteinovi existuje. A Cimrman v ní říká, co je věc a co je prázdno, dokazuje má teorie poznání. A jestliže si někdo hraje se slovy, já to rozhodně nejsem. A pokračuje. Vy jste například svou teorii relativity dokázal, že Newtonova teorie je chybná. Přesto však tvrdíte, že není chybná, že je jenom nepřesná. Jakým právem však označuje se chyba jako nepřesnost? Víte-li pak vůbec, milý Alberte, pokračuje Cimrman, že na takových slovních hříčkách vybudoval hrabě Karel Marx celou svou teorii.
kapitolu, kterou si vám zde dovolím stručně reprodukovat. Svojí teorii poznání a Marxovou teorii poznání konfrontuje. Budu reprodukovat volně podle Zimmermanova dopisu Albertu Einsteinovi. Tak víme, že na počátku poznávacího procesu stojí obvykle nějaký poznatek nevalné poznávací hodnoty. Přesto se však Marx domnívá, že základním pojmem našeho poznání je pravda. I když připouští, že tato pravda je zpočátku nepřesná. Zimmermann naproti tomu vychází z toho, že základním pojmem našeho poznání je omyl. Ano, ano, zpočátku samozřejmě přesný. Tak to by byla základní fáze poznávacího procesu. V dalších fázích tuto nepřesnou pravdu podle Karla Marxe zpřesňujeme. Druhá fáze, zpřesňujeme pravdu. Podle Zimmermana ovšem v této fázi poznání pouze vyvracíme omyl. Konečným cílem našeho poznání je podle Karla Marxe stav, ve kterém už je pravda naprosto přesná a my víme vše. Podle Zimmermana je na konci poznávacího procesu omyl zcela vyvrácen a my nevíme nic. Nerad, abyste se domnívali, že Zimmermann je nějaký nihilista. Naopak, Zimmermann chápe proces poznání jako proces v podstatě pozitivní. Vždyť, jak vidíme, se při něm vymaňujeme z počátečního omylu, abychom na konci, jak on sám říká, stanuli před tváří všeho míra s hlavou jasnou a prázdnou. Koneckonců to, že na konci poznávacího procesu nevíme nic, je jen logickým důsledkem jeho filozofie externismu. Protože v procesu poznání se neblížíme k místu, kde věc je. Ale kde věc není, že? Takže když se dostaneme k věci samé, nedostaneme se k jejímu jádru, nýbrž šlápneme do prázdna. No a když tedy nevíme nic v tomto bodě, tak to vlastně víme správně. Kdyby zde byl ovšem profesor Fiedler, jistě by upozorňoval na onen známý Zimmermanovský rozpor, takzvaný Zimmermannscher Widerspruch, o kterém my ale víme také, samozřejmě. Totiž jde o to, že Zimmermanovu teorii poznání lze aplikovat na celé soucno, s výjimkou jeho teorie poznání samé. Protože když ji aplikujeme samu na sebe, tak sebe samu vyvrací. Buď to je omylem, že? Nebo ji nevíme. Ovšem, jako se kdysi Karel Marx blízko tím, že postavil Hegelovu dialektiku z hlavy na nohy, tak Zimmermann provedl se svou teorií kousek stejně virtuózně. Těsně totiž předtím, než řekl svoji závěrečnou větu, tak udělal jednu operaci, je to tak zvaný krok stranou. Takže stanul na pevné půdě marxismu. Odkud potom mohl svoji teorii poznání uznat jako objektivně pravdivou?
znespokojil a ještě obě teorie spojil takzvanou dialektickou dvojtečkou. Tvoří vlastně s obou teorií jeden nedílný celek, který má jediný závěr. A ten se dá nyní přečíst jako víme vše, totiž, že nevíme nic. Ovšem, myslím, že nejen vám, ale i profesoru Fiedlerovi konec konců, dlužím jednu odpověď. A totiž, kde jsem Zimmermanovu odpověď Albertu Einsteinovi našel? No tak, k tomu stačilo jen trochu důvtipu. Zimmermann totiž v roztržitosti neposlal odpověď Einsteinovi, nýbrž Eisensteinovi. Na tuto stopu mě přivedl právě jeden dopis z mistrovy pozůstalosti, dopis od Eisensteina, ve kterém odmítá Zimmermannův scénář, tím, že by byl masám asi těžko srozumitelný. Ovšem slibuje mu zároveň, že použije některých sekvencí v chystaném křižníku Potěmky. Děkuji profesoru Smoljakovi. Tím, dámy a pánové, končí náš dnešní seminář o životě a díle českého polyhistora Járy Dat-Zimmermanna. Ovšem, pedagogické oblasti se přidržíme i po přestávce, neboť v laskavém provedení zde přítomných vědců shlédnete Zimmermannovu jednoaktovou hru Vyšetřování ztráty třídní knihy, kterou pro naše divadlo upravil profesor Smoljak. Tak to. Hošek. No? Tak co nám povíme? No? Nic nám nepovíme? Chyba, Hošek. Chyba. Že, Klásek? Stůjte rovně, Klásek. Tak co pak o tom víte? Vy toho přece vždycky tolik víte, že byste najednou nevěděl. Bych se divil, Klásek. Ani nevíte, jak bych se divil. Víte, jak bych se divil? Divil bych se tak, že bych se víc už ani snad divit nemohl. Divíte se tomu, Klásek? Leda, že by ani Klempera nevěděl, to bych se tedy divil ještě víc. Tak co pak ví Klempera? Nic neví? Neví nic. Ano, on neví. Kdybyste ho zabili, on neví a neví. Tady nikdo nic neví. Najednou nikdo nic neví. To je zajímavé. To je neobyčejně zajímavé. Morálek, že je to zajímavé? Ale to je všechno tím, mládenci, že já vám neustále ukazuji pouze svou laskavou tvář. Ale nemyslete si, já dokážu být také jiný. U loňských Oktavánů, ku příkladu, jsem si vysloužil přiléhavou přezdívku. Zná ji náhodou někdo? Nezná. Možná, že je to tak pro vás lepší. No a mládenci, teď mi to hezky povíte. Jek? Nepevný? Řezník? No, jak chcete. Času máme dost.
okrádáte sami sebe. Podívejte se, za 10 minut přijde pan ředitel. Záleží na vás, co mu řeknu. Pak už neblbněte. Mezuláni. Každý vtip ztrácí časem na účinnosti. Ztratí se třídní kniha, prosím, je to studentská legrace. A já mám pro studentskou legraci pochopení. Také jsem býval student. Jenomže chlapci, vždyť my tu třídní knihu hledáme již 7. rok. To už nezlobte se, to už pomalu přestává být vtipné. Já vím, vy si říkáte, naštveme tříďasa. Jen si nemyslete, já vím moc dobře, že mi říkáte tříďas. Také jsem býval student. Tříďas ví všechno. Tříďas dokonce ví, že vy nechcete naštvat jenom tříďase. Že vy chcete naštvat taky páprdiu. Jo! Však já vím, komu tady říkáte páprďa. Také jsem býval student. Jenomže chlapci, koho tím ještě dneska chcete štvát? Vždyť už je to každému putná. Zrovna dneska ráno mě potkal na chodbě náš páprď. Pan ředitel povídá mi, tak co, pane kolego, ještě pořád myslíte na tu třídní knihu? A já mu povídám, víte, že si na ní někdy, pane řediteli, ani nevzpomenu. To už jsem vám chtěl dávno říct, povídá pan ředitel. Vykvajzděte se na ní. Slyšíte, chlapci? Vykvajzděte se na ní. No tak. Ještě si myslíte, že tím někoho naštvete? Jo, víte, čím byste nás doopravdy, ale doopravdy naštvali? Kdybych jednoho dne vešel do třídy a třídní kniha ležela tady na tom stole. To vám řeknu, to bych tedy měl vztekat. Jenomže to by na vás bylo asi příliš vtipné, co? Vy tak na nejvýš šup, schovat někam třídní knihu, dál už jste nedorostli, nebo snad ano? Ne. Raději jsem o tom ani neměl mluvit. No, o všech. Hrgot, ale že bych měl vsteka. Hošek, dej tady na třídu chvilku pozor, já si potřebuji někam odskočit. Vy jste tupá, odporná, deprivovaná hovada. A já nebudu brát ohled. Nebudu, ani mě nenapadne. Přečtu vám oběžník pana ředitele. Oběžník pana ředitele. Na vědomí všem třídám 6., 7., 8., 9., 10., 11. a 12. Třídám 12. přečíst nejméně 3 dny před písemnými maturitními zkouškami. Ostatním třídám přečíst i hned, nejlépe na začátku 1. vyučovací hodiny, kdy lze na každém vyžadovat plné soustředění. Nečíst třídě 7., která je na řepné brigádě. Třídě 7. přečíst v 1. vyučovací hodině po návratu z řepné brigády. Odpovídá učitel Janoušek. Žáci! V poslední době dochází na naší škole k nepěkným jevům. Množí se prohřešky proti kázni, se kterými nejsem spokojen. Ve všech třídách nacházíme po odchodu tříd papírky v lavicích. Neplatí pro třídu 7., která je na řepné brigádě. Členy učitelského sboru, zdraví žáci! Ledabile!
odchodu ze školy se žáci strkají. Ve třídě 5. A se ztratili cvičky. Ve třídě 7. E je v hodinách dějepisu nesnesitelný zápach. V 8. a v 9. A chybí několik neomluvených žáků. 10. C nemá zabalené sešity předepsaným způsobem. Ve 12. C postrádáme již 7. rok třídní knihu. Každá třída nám nějak narušuje čistý štít školy jako celku. Jedině o třídě 7. C, která je na zemné brigádě, nemohu říct si nic pozitivního. Ani negativního. To je opravdu málo. Posaďte se, ředitel... Stik? Posaďte se, ředitel školy. Tak. A teď už nechte všech hloupostí a dejte sem třídní knihu. U loňských oktavánů jsem si vysloužil přiléhavou přezdívku. Původně jsem vám ji nechtěl říkat, ale když si o to tak koledujete, tak já vám ji tedy povím. Víte, jak mi říkali? Říkali mi strašný Láďa! Tak co? Počítám do 10. 1, 2, 3, nehrajte si, 3, přestává všecka legrace, 3, stik. Pane kolego, jeden žák se vám tam vzadu hýbe. Posaďte se. Tak co, kolego, třídní, co vaše třída? No, pane řediteli, nerad to říkám, ale musím si postěžovat. Ale, to je mi pěkné. No, pane řediteli, učíte dobře, to nemohu říct. Ale máme tady jeden takový ošklivý, nepěknou věc. Co to slyším? No, pane řediteli. Ve třídě, která se pěkně učí, to nemůže být nic vážného. Leda nějaká maličkost. No, pane řediteli, není to maličkost. Skoro se vám to bojím říct. Ale jděte, pane kolego, snad ono to nebude tak hrozné. No, pane řediteli, je to takový ošklivý a skoro bych řekl zlý. Zlý, pane řediteli, nepěkná věc. Ale ne. Už je to tak, pane řediteli. Pane kolego, řekněte, že vy to trošičku přeháníte. No, pane řediteli, nepřeháním, jen se zeptejte žáku, jestli přeháním. No, žáci, řekněte tady panu řediteli, jestli přeháním, že nepřeháním. Ale přeháníte. Nepřeháním. Ale přeháníte. Nepřeháním. Ale přeháním. Nepřeháním. Ale přeháním. Já vím, on je na vás tady pan kolega třídní přísný a je to tak správné. Ale tentokrát to, nezlobte se, pane kolego, že to tady tak před třídou otevřeně, ale tentokrát to, vidíte, chlapci. Trošičku, malinko přehání. Hrozně mě to mrzí, pane řediteli, ale nemohu s vámi souhlasit. Trošku.
Ne. Trošičku. Ne. Docela malinko. Víte co, pane kolego? Už se na ně nezlobte. No jo, už se na ně nezlobte. Podívejte, jak se na vás dívají. Podívejte se. Vždyť ty jejich oči přímo říkají, už se na nás, pane učiteli, nezlobte. My už to, pane učiteli, víckrát neuděláme. Ne, ne, pane řediteli, vy jste na ně příliš laskaví. Ale udělejte mi to kvůli, pane kolego. Rád bych, ale nejde to. Ale no tak, pane kolego. Kdybyste věděl, co provedli, ani byste se za ně nepřimlouval. Ale děte. No, pane řediteli. Co pak? No, pane řediteli. Co pak provedli? No, pane řediteli. Prosím vám. No, pane řediteli. Skoro mi naháníte. No, pane řediteli. No tak povídejte. Mám. Mám to tady před panem ředitelem říct? Tak už mě pro boha nenapínejte. Vzpomínáte si, pane řediteli, jak se nám před 7 lety ztratila třídní kniha? Ano. Jistě už je dávno na světě. No, pane řediteli. Cože? No, pane řediteli. Chcete snad říct? No, pane řediteli. No to nemyslíte vážně, no, pane řediteli. No, no. No. Vás to vzal. Kdo vstane a řekne, já to byl, pane řediteli. Ale už se to, čestné slovo. No, Zdeňku? Ten Zdeňku snad alespoň vstaneš, ne? Pane kolego, jak pak to vychováváte své žáky, že ani nevstanou, když s nimi mluví ředitel? Prosím, pane řediteli. Ne, pak se mrije ten drzou. Josef říhá, pane řediteli. A to je mi pěkné. Proč pak nevstaneš, Zdeňku, co bych chtěla? Nezlob mě, nebo víš to. Sakra, už jednou. Tak. Ale teď už se opravdu žerty stranou tohleto. Už mě to na mou duši žádná legrace. Pane kolego, dejte mi seznam žáků. Brázda, Budil, Crha, Čepelák, Dejmek, Hošek, Hrdlička, Chalupa, Klásek, Klempera, Jech, Jirotka, Matula, Nechutný, Nepevný, Netěsný, Neres, Krezný, Říha, Smolí, Vys, Ševel, Tvaroch, Uřídil, Veškrna. No, jak chcete. Času máme dost. Pane kolego, sepište mi jména žáků, kteří odmítají povědět o třídní knize.
Výchovná práce v této třídě se mi nelíbí. Za to, jak jsou žáci, odpovídá učitel, ne žáci. Výsledky jeho výchovného působení na třídu se také obrazí v mém závěrečném hodnocení. Za to, jaký je učitel, odpovídá učitel, ne já. Máte svého učitele rádi a tak tomu škodíte. Každý ať přičítá vinu sobě, ne učiteli. Pan inspektor je už na cestě sem. Je s vámi krajně nespokojen. I s tebou, Zdeňku. Jakže se jmenuješ? Josef Říha, pane řediteli. Budeš zapsán do seznamu na první místo. Pane kolego, přečtěte seznam. Říha, Brázda, Budil, Crhák, Čepelák, Dejmek, Hošek, Hrdlička, Kalupa, Klásek, Klempera, Jech, Jirotka, Matula, Nechutný, Nepevný, Netěsný, Neres, Řezník, Říha, Smolík, Svist, Ševel, Tvarok, Uvíděl, Veštěna. Chápete jistě, jaké bude mít následky, až dostane tento seznam pan inspektor. Nechci na to ani pomyslet. Pane kolego, dejte mi seznam. Zde hleďte. Ustoupit není kam. Začněme znovu čistý list. Záleží jen na vás. Ne já, ne učitel. No tak? Jsme přece chlapi! Hej, Zdeňku! No vida, tam se někdo hlásí. Ne, pane řediteli, to je Veškrná. No, proč ne Veškrná? Vyď Veškrno! Totiž. No. Náhodou ho potká pan inspektor na chodbě a jak to bude vypadat? Až potom Veškrno. A nikdo jiný se nepřihlásí? Nikdo? No? Dobře. Přečtu vám oběžník pana inspektora. Oběžník pana inspektora. Připomínky k práci v dílnách a na pozemku. Co vidíme na poli na jaře? Příroda ožila. Zemědělci začínají. Na širokých lánech. Někteří orají a vláčejí. Jiní sejí kukuřici. Stroje jim pomáhají v obtížné práci. Jirka má dědečka v továrně. Dědeček vypravuje. Když jsem byl mladý, nakládal jsem bedny, sudy a klády. Platy byly malé. Někdy nebylo ani na šaty, ani na boty. Buchty byly jen málo když. Vypište z článku, co vidíme na poli na jaře, slova, která mají po měkké souhlásce i. Vypište z článku, dědeček vypravuje slova z bytiny. Rozhovořte se s žáky o tom, jaký význam přikládá naše škola učebnímu předmětu práce v dílnách a na pozemku. Inspektor. No tak, žáci, slyšeli jsme tady ústy pana ředitele, hlas pana inspektora. A já myslím, že teď už všichni chápeme a že se nenajde nikdo, kdo by pana ředitele ústy pana inspektora zklamal.
Myslíme to s vámi dobře, chlapci. Dejte na má slova. Mluvím teď s vámi jako otec. Přijde pan inspektor a bude král. Máte to zapotřebí? Já myslím, že je to úplně jasné, chlapci. Teď jde jen o to, kdo z vás první vstane a uleví svému svědomí. No tak, kdo to bude, chlapci? My se tady s vámi moc mažeme. A to je chyba. Člověk s vámi jedná jako otec a vy si toho nevážíte. Vždyť já vás mám rád. Proč myslíte, že tady na vás řvu? Nezneužívejte dobrého srdce, pana ředitele. Jste přece rozumní chlapci. Rozumní chlapci? Toto jsou rozumní chlapci? Vždyť je to tady jeden vedle druhého samý debil nebo blbeček. Teď se podívejte. Debil blbeček, debil blbeček, debil blbeček, debil blbeček, debil blbeček. Akorát tady vzadu, a to je jediná výjimka, sedí dva blbečci. Ne, pane řediteli, to je veškrna. Mučnila zeleně, mučnila fialově, nebo bleně modře, všecko stejný. Pořád na tebe zírá stádo tupých obličejů, Herrgott Himmel. Pan inspektor za dveřmi. No, prosím. Styk! Štípanou. Jeden žák se vám tam vzadu hýbe. Sedněte si, chlapci. Tak co, kolego třídní, co vaše třída? No, pane řediteli, nerad to říkám, ale musím si postěžovat. Ale, to je mi pěkné. No, pane řediteli, učí se dobře, to nemohu říct. Ale máme tady jeden takový ošklivý, nepěknou věc. Co to slyším? Ve třídě, která se tak pěkně učí, to nemůže být nic vážného, leda nějaká maličkost. No, pane řediteli, není to maličkost. Skoro se vám to bojím říct. Ale jděte, pane kolego, snad to nebude tak hrozné. No, pane ředitel, je to takový ošklivý a skoro bych řekl zlý. Zlý, pane řediteli? Nepěkná věc. Ale ne. Už je to tak, pane řediteli. Víte co, pane kolego? Už se na ně nezlobte. Prosím, pokračujte, nenechte se rušit. Já vím, on je na vás tady pan kolega třídní přísný a je to tak správné. Ale tentokrát to, nezlobte se, pane kolego, že to tady tak před třídou otevřeně, ale tentokrát to... Kolegové, přidržte mi, prosím vás, tady tu šňůru. A nenechte se rušit. Klidně si pokračujte. Já vím.
On je na vás tady pan kolega třídní přísný. Kolegové, svítí tam to zelené světlko? Nesvítí, pane inspektore? Je to tak správné? To není možné. Ale tentokrát to... Opravdu nesvítí? Nezlobte se, pane kolego, že to tady tak předsídou otevře. Nesvítí, pane inspektore. Ale tentokrát to... Tak to vám sem, prosím, nejde prout. Ale ještě včera, pane inspektore, se... Ne, prosím. Jako bych tu nebyl. Klidně pokračujte. Vyďte, chlapci. No prosím, tak pokračujte. Tak co, kolego Šídní? Co vaše třída? Učí se dobře, to nemohu říct. Ale, to je mi pěkné. Už to svítí? Svítí, pane inspektore. Tak, sláva. Ale nenechte se rušit. Klidně si pokračujte. Tak co, kolego třídní, co vaše třídní? No, pane řediteli, učí se dobře. To nemohu říct. Ale, to je mi pěkné. No, pane řediteli. Víte co, pane kolego? Už se na ně něco. Hotovo. Kterou zde vidíte, vyrobili při práci v dílnách a na podzimku žáci školy. A co vaše třída? No, pane inspektore, nerad to říkám, ale musím si postěžovat. Velice často se setkávám s tím, že se práce v dílnách a na podzimku na školách podceňuje. Učí se dobře, pane inspektore, to nemohu říct, ale máme tady... jednu takovou nepěknou, ošklivý případ. A přitom je to předmět stejně důležitý, jako třeba psaní tvrdého nebo i měkkého jí. Nechci ani pomyslet, co vám pan inspektor řekne. Práce v dílnách a na podzimku se na škole podceňuje a najednou prš, začnou se ztrácet čepice. Také tu máme jednu takovou nepěknou a neváhám říci, pane inspektore,
zlý, zlomyslný, nepěkná případa věc. Ve Vyškově se v jedné jediné třídě, v jednom jediném týdnu ztratili 4 čepice na jednou. To sedlo, chlapci. 3 vlněné pletené a 1 plátěná se štítkem. A jsme na opatka. Pane inspektore, hledáme ji už 7. rok a nikdo se nechce přiznat. To je mi hrdinství. Vždyť se mohou nastydnout. Věnovali jsme se této třídě, jak jsme mohli, pane inspektore. Vyhlásili jsme řadu akcí, například tu ten týden pravdomluvnosti. Nebo soutěž stále učená tabule. Ale jako bychom hrát, pane inspektore, jako bychom hrát. Takovou pěknou školu máte, starostlivého třídního, pečlivého ředitele, to je mi hamba. Zkoušeli jsme to po dobrém, po zlém, z vlastní iniciativy žactva i tlakem zhora. Ale po třídní knize, jako když se zem slehne. Cože? Ještě k tomu třídní kniha? Ve Vyškově se ztratili 4 čepice. 3 vlněné pletené a 1 plátěná se štítkem. Chlapci, chlapci! Vůbec se nedivím, že se na vás pan inspektor zlobí. Na jeho místě bych se zlobil ještě víc. Tak, kdo tady má jedničku z kolání, co? No tak, vyskoč, Zdeňku. Josef Říha má 2, pane řediteli. No, to je 1, a co ti ostatní? Všem žákům jsem dal 2, pane inspektore. No, 2 je přece docela pěkná známka. Dokažte, že si ji zasloužíte. Pozor, chlapci, jde o 6 třídy. No tak, lásku, budilé jechu, prdličko, ty také nic. To je mi pěkné. Co je to dneska s vámi, chlapci? Ve Vyškově zbudovali z travnatého pruhu před školou školní zahrádku. Všechno jde. Kolegové, nechci dělat předčasné uzávěry. Tak slabou reakci na tak silné výchovné působení jsem nečekal. Hudební skříň, kterou vyrobili při práci v dílnách a na podzimku, žáci školy v Maleticích, je to nejmodernější, co v kraji máme. No, co byste po mně chtěli? Šlapací kolo? Ponorku? Přiznávám, pane inspektore, že jsem neodhadl dostatečně správně pedagogické schopnosti zde pana třídního. Povedu tuto třídu nadále sám. Já jsem nikdy učit nechtěl. A teď to mám. Nemělo by smyslu. Pro jeden neúspěch házet pana třídního do žita. Ve Vyškově se ztratili 4 čepice. Podívejte se, dneska mají před školou školní zahrádku. Ani my se nenecháme zahanbit, pane inspektore. Přinesu z domova vlastní semeno. Já mám hrabičky. Takovou pěknou školu máte. Starostlivého ředitele. Pečlivého třídního. A po čepicích, jako když se zem slehne. Tak,
chlapci, dost hloupostí, nebo nepřejte si, jak vám pan inspektor zahraje. Mám tady ještě zvony svatovického domu, ale to až za odměnu. To slyšíte, chlapci? To si přece nenecháme ujít. No tak, kdo bude první? Zdeněk? Tam se někdo hlásí. Ne, pane inspektore, to je veškrná. Výborně veškrná. Totiž... Ne, tak někdo jiný. Veškrná nikam nechodí, pane kolego, to není možné, aby se nám tu žáci promenovali po chodbách právě ve chvíli, kdy čekáme pana ministra. Vydrž to ještě, veškrno! Chlapci, mám pro vás návrh. Dejte sem třídní knihu a já vám slibuju, že pana ministra uprosíme. Ani sem nevkročí. Pozveme ho do zborovny na malé pohoštění a nějak už to zařídíme. Co tomu říkáte? Plácneme si? No konečně. Pane řediteli, to je veškerná. Nedá se nic dělat. Řeknu vám oběžní ministra školství. Chlapci, přece to nenecháme dojít takhle daleko. Ministerstva školství. Ministerstvo školství upozorňuje všechny školské pracovníky, že nebude nadále možné poskytovat zálohy na služební cesty předem. Počínaje dnem 23. listopadu vyplácejí se zálohy zásadně pátý den předchozího měsíce nebo dva dny po následujícím týdnu je mareček práce a mzdy. Chlapci, slyšeli jsme tady ústy pana inspektora, hlas pana ministerstva školství. A já se domnívám. Posaďte se. No tak. Žáci, povězte něco panu ministrovi. No, nestyďte se. Nebo něco zaspívejte. No tak, kdo začne? Neznáte nějakou? Snad byste nechtěli, abychom vám pomohli, to by byla ostuda. No tak. Pane řediteli, že bychom jim tedy pomohli? Pan učitel jistě také nezůstane pozadu, že? Tak. Okolo suče vodinka teče. Okolo suče vodinka teče. Skázal mi moj
už má, nechce, to je ale ostuda. To jsme to odspívali sami s panem ředitelem. Tak si dáme něco jiného. Kdo pak je tady nejlepší zpěvák, co? No? Proč ta nemístná skromnost, Zdeňku? Pane ministře, Zdeňka já pamatuju už z první třídy. Ten chlapec vám vůbec neměl sluch. Při hodině zpěvu ze sebe nevydal to. A vidíte, ve čtvrté třídě se nám mizera tak nádherně rozespívá. Věřte, mě to až dojalo, jak se ten chlapec z ničeho nic najednou rozespívá. Jenomže chlapci, pan ministr jsem zcela jistě nevážil takovou cestu, aby vyslechl pouze váš zpěv. Pan ministr by také rád věděl, jak se učíte, jaké máte zájmy, zdali chodíte rádi do školy a v neposlední řadě, chlapci, jestli pak jste ukáznění. Až se nás pan ministr zeptá, nevím, co mu odpovíme. A mlčet nemůžeme. Nesmíme. Tak. Pan ministr jsem přece nevážil onu cestu, abychom ho tu snad nakonec bámutili. Odpuste, že to říkám tak naplno, pane ministře. Je od vás hezké, že jste panu ministrovi tak krásně zaspívali. Ale teď jde o to, chlapci, abychom obstáli před svým svědomím. Jedině tak se na to musíme dívat, chlapci, jedině tak. Nevím, jestli se mnou pan ministr bude souhlasit. Možná, že teď něco plácnu. Jestli tak, ať mě pan ministr laskavě popraví. Laskavě poopraví. Ale myslím si, že to všechno děláme přece kvůli sobě. Tak, tak, to je naprosto správné. Když nám na dojmu, jaký na pana ministra učiníme, nesmírně záleží. Tak, jenom bych tomu snad ještě dodal, že stejně tak ano. Samozřejmě... Ano. Nevím, jestli jsme to tak správně, pane ministře, snad některé formulace, ale v podstatě, že? Možná, že nám chybí takový jakýsi širší, nebo že nemáme ten pravý profesionální uzemový... Ano. Ne. Nejlépe by snad bylo, kdyby sám pan ministr, ne, že bych, to bych si samozřejmě nedovolil, že, ale... Bylo by to. To musel přijít sám pan ministr. Chlapci, na co čekáte? Vezměte si svačiny, otevřte okna a korzovat. A veškerý na první, šup.